Jak funguje mysl, když se chceme soustředit a někdo nebo něco nás vyrušuje? A jak zařídit, abychom takovému vyrušování odolávali? Vítejte v podcastu Za vším hledej sebe. Tipy pro váš růst má pro vás Petra Šimková. Ve 13. epizodě podcastu Za vším hledej sebe se podíváme na to, jak funguje naše mysl, když se potřebujeme soustředit, něco nás vyrušuje a jak se proti tomu bránit. Respektive jaké fígle můžete využívat k tomu, abyste byli vyrušováni co možná nejméně. Pojďme se nejdřív podívat na to, jak je to vlastně s tím omílaným multitaskingem, o kterém lidé mluví, že ho vlastně dělají celý den a že vlastně musí, protože aby zvládli všechny úkoly, které mají na starosti, tak prostě jedou na plné obrátky. Také mnohokrát slýchávám na seminářích a zvláště od mužů, samozřejmě to berte s nadsázkou, že my ženy jsme schopni dělat několik věcí najednou a že my samozřejmě ovládáme multitasking. A u toho se vždycky musím zasmát, protože to je jeden z největších mýtů a vypadá to, jako by ženy měly úplně jiný mozek než muži. Samozřejmě rozdíly tam jsou, ale z hlediska myšlení máme mozky úplně stejné. Naše mysl, když přemýšlíme, tak v daný okamžik je schopen se soustředit na pouze jednu věc. To znamená, v jeden okamžik je tam jedna myšlenka. A to znamená, že v okamžiku, kdy potřebujeme řešit více věcí najednou nebo děláme více věcí najednou, tak obvykle jde o to, že přepínáme z jedné myšlenky na druhou. Jinými slovy, lidský mozek není schopen takzvaného multitaskingu, jako třeba počítač. Jde tedy o to, že jsme schopni takzvaného single taskingu s tím, že přepínáme z jedné úlohy na druhou. Ano, padne tady názor, anebo možná nějaká námitka, že přeci jsme schopni dělat dvě věci najednou. Ano, jsme. Možná vás napadá třeba řízení auta a u toho telefonování s nějakým klientem, či spolupracovníkem, či s někým dalším. A nebo si povídáte se spolujezdcem. To je naprosto v pořádku. Ten princip tkví v tom, že když řídíte auto často, tak řízení máte zautomatizované. To znamená, jedná se o nějaký návyk, který je uložen v podvědomí. A to, abyste řídili auto, tak v podstatě na to nepotřebujete nějak extra přemýšlet. Potřebujete dávat pozor na cestu, to je jasná věc, ale pokud víte, kudy máte jet, tak v podstatě člověk často ani na tu cestu nedává tolik pozor, což samozřejmě není úplně dobře. Každopádně pakliže umíte řídit a víte, kudy máte jet, jste schopni vést hovor. Hovor vedete na vědomé úrovni, auto řídíte na podvědomé úrovni, na úrovni návyků. Co se stane ale v okamžiku, kdy narazíte na nějakou překážku, máte něco někde obět, něco se stane po cestě? Stane se většinou to, že najednou přestanete hovořit, protože vaše mysl se začne soustředit na řešení dané situace. A logicky hovor, který předtím běžel na vědomé úrovni, a nyní jde stranou, protože vědomou úroveň potřebujete na to, abyste vyřešili dopravní situaci. Tady máte ukázku toho, že opravdu jsme schopni vědomě dělat vždycky jenom jednu věc v daný okamžik. Kdysi jsem viděla docela hezký dokument na BBC, který právě demonstroval, jak lidé nejsou schopni multitaskingu. A v pořadu to ukazovali na situaci, kdy udělali dráhu na nějakém parkovišti pro řidiče, posadili řidiče za volant, který uměl velmi dobře řídit, a ten měl za úkol projet dráhu, aniž by porazil jakýkoliv kužel.
Během jeho řízení mu dávali matematické úlohy. Začali s poměrně jednoduchými matematickými úlohami a jak jistě víte, tak malou násobilku máte v malíku, nad tou nepotřebujete přemýšlet. Tak v okamžiku, kdy dostával tyto jednotlivé nebo jednoduché matematické úlohy, tak řídil dobře, jel trasou, neporážel nic. A bylo to tím, že matematické úlohy řešil celkem bravurně a rychle. Jenomže jak přituhovalo, tak potřeboval nad matematickými úlohami, nad těmi příklady počítat. A v tu chvíli začal srážet jednotlivé kužele a vlastně nejel tou trasou, kterou měl. A tady právě byla hezká i ukázka toho, že v okamžiku, kdy se soustředíme na jednu věc, tak nejsme prostě schopni dělat vůbec žádnou jinou. Maximálně na té automatické úrovni, ale pokud se potřebujete soustředit hodně, tak nemůžete k tomu dělat ani nic dalšího. To znamená, pamatujte si, že single tasking je jediný způsob, jakým mysl přemýšlí a to, že přeskakujete z jedné věci na druhou, rozhodně není multitasking. Samozřejmě můžete dělat i další věci najednou, jako třeba žehlit a u toho se dívat na televizi. A je to logické, protože žehlení samozřejmě často bývá automatizované, pokud žehlíte často a jste schopni sledovat nějaký film nebo seriál. A teď, když víme, že nejsme schopni multitaskingu, to znamená, že pokud přepínáme z jedné úlohy na druhou, tak je také důležité se zmínit, jak vlastně fungujeme z hlediska takzvaného zahřívání na tu provozní teplotu, zahřívání na nějakou úroveň přemýšlení, ve které nám potom ten úkol jde snadno nebo jsme schopni se soustředit. V okamžiku, kdy se chcete soustředit na nějaký úkol, tak dochází k tomu, že nějakých 3-5 minut trvá, než se opravdu ponoříte do hlubokého soustředění. To úvodní je samozřejmě daleko pomalejší, protože se vlastně dostáváte z body 0 třeba na 100 km v hodině, když to takhle řeknu. Auto to trvá několik vteřin, vám to trvá zhruba 3 až 5 minut. A teď si představte, že se zahříváte a najednou k vám přijde někdo, něco od vás potřebuje. Co se stane s vaším soustředěním? Klesne dolů a začnete najednou se věnovat něčemu jinému a dochází k tomu, že to vlastně vaše zahřátí se ochladí. Člověk odejde, vy to vyřídíte a zase se začnete zahřívat. A zase, pokud to vyrušení trvá delší dobu, zase se zahříváte těch 3 až 5 minut. Dostanete se do bodu, kdy se hluboce soustředíte a najednou další, zvoní vám telefon, vy ho vezmete, začnete ho vyřizovat a zase se ochladíte. A zase se začnete zahřívat a zase se ochladíte. A tenhle ten postup nahoru a dolů, tomu se říká efekt pilového listu. A co je na něm velmi důležité je, že to ochlazování jako takové není až tak klíčové. Tam jde o to, že pokud se zas a znova chcete zahřát a zase se chcete soustředit, tak vás toto zahřívání neuvěřitelně z dlouhodobého hlediska vyčerpává. Spotřebovává neuvěřitelné množství energie a vědci počítali, že pokud řešíte nějaký úkol a často se u toho zase znova zahříváte a dostáváte se do hlubokého soustředění, tak vám to sebere až 28% času. Co je ale klíčové, nebo co si myslím, že je daleko důležitější, je přemýšlet nad tím, že vás to stojí neuvěřitelnou spoustu energie. Takže vy můžete klidně půl dne pracovat na jednom nějakém úkolu, neustále se k němu vracet a potom půl dní místo toho, abyste si oddechli, že ho máte hotový, tak se cítíte úplně vyždímaní a vyřízení. No a teď co s tím? A tady bych s vámi chtěla sdílet několik tipů, jak na takové takzvané vyrušovače vlastně můžete jít. Protože jedna důležitá informace, kterou byste měli mít na paměti je, že pokud to vaše vyrušení trvá méně než 3 minuty, tak je vaše mysl
relativně rychle schopná se dostat do soustředění velmi rychle. A to znamená, že vlastně naším úkolem je, abychom to vyrušení dokázali zvládnout do 3 minut. Což není tak úplně jednoduché, ale pár návodů a pár tipů tady pro vás mám. Začneme u těch jednoduchých, to znamená zvonící telefon. V okamžiku, kdy vám zvoní telefon, tak to, že se na něj podíváte, zjistíte, kdo vám volá a telefon nezvednete, vás prakticky vůbec nevyruší, protože jste vlastně de facto přepli na nějakých 5-10 vteřin a jste relativně schopni se zase zpátky zabrat do rozdělané práce. Doporučuji vám telefony nezvedat, ideálně vypnout si zvonění, aby vás příliš nerušili. A teprve až doděláte ten daný úkol, tak klidně vyřiďte telefony, které se vám za tu dobu nashromáždily. E-maily. U e-mailů tam je velmi důležité si vypínat notifikační ikonku o tom, že vám přišel nový e-mail. Zvlášť jestli trpíte zvědavostí a hrozně vás zajímá, kdo vám to píše. Tady bych doporučila vypnout si to 10krát, prostě udělat všechno pro to, aby vás žádná notifikace neupozorňovala na to, že vám přijde e-mail. Tady dostávám zase nějaké námitky ze stran účastníků. No ale co když je ten e-mail důležitý? Tak tady, prosím vás, e-mail nikdy není tak důležitý, aby okamžitě hořel. Pokud něco hoří a pokud je něco kritického, tak vám většinou nebude nikdo posílat e-mail. Bude vám telefonovat. A pokud jste dodrželi zásadu, kterou jsem vám před chviličkou řekla, to znamená, nebudete zvedat telefon, tak pokud opravdu něco hoří, tak vám ten člověk zavolá 2x, 3x, 4x a tam už evidentně bude třeba budete tu práci přerušovat, protože zjistíte, že opravdu hoří. Takže e-maily rozhodně neotvírejte, klidně si je zase vyřiďte, až budete mít hotovo. A ideálně doporučuji, abyste potom zase vyřídili všechny e-maily, které vám přijdou. To znamená, zase se ideálně soustředili na jednu aktivitu a to je vyřizování e-mailů. Telefony a lidi, ty jsou docela jednoduchý, respektive telefony a e-maily jsou poměrně jednoduché. No jo, ale co s příchozími lidmi? Stává se vám třeba v práci, že za vámi někdo přijde. Máme několik možností. Pokud máte nějakou kancelář, kde můžete si za sebou zavřít dveře, tak si je za sebou zavřete nebo ideálně zamkněte a prostě tam takzvaně nebuďte. Což je poměrně jednoduché, máte-li dveře. Ale co když pracujete někde, kde je open space a dveře nemáte? Tam s vámi chci sdílet pár takových tipů, které jsem i jednak sama vyzkoušela, jednak jsem je i sama viděla u kolegů kdysi dávno, když jsem pracovala v open spaceu. Tak dveře si takzvaně zavíraly pomocí několika různých metod. Jedna z nich byla sluchátka. To znamená, dali si na uši sluchátka a tím dali najevo svým kolegům, když mám na uších sluchátka, tak mě nerušte. Je fajn tyhle ty metody sdílet s ostatními, aby si ostatní nemysleli, že posloucháte nějakou muziku a že nic neděláte. Další věc, kterou můžete využít, a jsem ji občas využívala, je, že jsem si za židli dávala takovou tu velikou plastovou kytku, co jsme měli v open spaceu. A zase jsem se domluvila s kolegy na tom, že když mám kytku za svým křeslem, tak to znamená, že tam nejsem, že nechci být rušena. A v podstatě jsem se i tak jako odclonila od ostatních. Velmi doporučuji to zase vykomunikovat, aby věděli, co ten signál znamená. Můžete si klidně na židli dozadu nalepit ceduli nerušit, která je naprosto jednoznačná a spousta lidí to bude respektovat. No a nebo potom jsem ještě zažila, jsem měla kolegu, který měl na paravánu takovou poličku a na té poličce měl plišáka. A domluvil se s námi, že když ten plišák bude stát na hlavě, tak ho nemáme rušit. To znamená, že kdykoliv jsme za ním přišli, tak první, co jsme zkontrolovali, byl plišák na poličce a teprve potom jsme věděli, jestli na něj máme mluvit nebo ne. Samozřejmě tyhle ty
metody nebo tipy, samozřejmě můžete si je nějak pro sebe předělat, vymyslet si nějaké jiné. Každopádně samozřejmě doporučuji to nemít takhle nastavené celý den, protože potřebujete s těmi lidmi komunikovat. Udělejte to pouze v případě, že potřebujete se opravdu nad něčím hluboce soustředit a nechcete kvůli tomu chodit do práce o víkendu jenom proto, že tam je klid. Další metoda nebo technika, kterou můžete využít pro příchozího člověka, který po vás něco chce, jsou přesýpačky, přesýpací hodiny. Tady se mi vždycky lidé na semináři smějou a když si představí, že by někomu nastavili přesýpací hodiny. Ale oni se smějou většinou jenom do té doby, než to vyzkouší. A mám už opravdu dobré reference na přesýpací hodiny s firem, kde jsem měla seminář na téma time management. A principiálně jde o to, že přesýpací hodiny se vám zase přesypou do nějakých 3 minut. To znamená, když za váma přijde kolega a něco po vás chce, tak vy se ho zeptáte, hele, a stihneš to, než se ti přesypou ty hodiny? A on, když řekne, že jo, tak mu otočíte hodiny a je to. A v okamžiku, kdy to nestihne, tak hovor ukončujete a přesunujete ho na jindy. Jde o to uchránit si ty 3 minuty, abyste se potom rychle zase vrátili do soustředění zpátky. Nebo, co můžete využít je, pokud nechcete ani přesýpačky, ani plišáka na hlavě, ani cedule na židli, tak mějte hodiny na viditelném místě. A když za vámi někdo přijde, opravdu hlídejte si čas. A s tím trošku souvisí i další tip, abyste si stanovili časový limit. To znamená, když za vámi někdo přijde a nemám přesýpací hodiny, tak mu můžu říct, dobře, a stihneš to do 3 minut mi to všechno říct? A ten člověk už sám ví, jestli ta záležitost je obsáhlejší nebo ne. A když vám řekne, ne, hele, to nestihnu, tak mu řekněte, fajn, dobrý, podívej se, já tady potřebuju něco důležitého ještě dodělat, za hodinu to budu mít hotové a přijdu za tebou a vyřídíme to. Dotyčný bude spokojený, že se mu budete věnovat a zároveň požádáte o respekt k vašemu času. Nikdo přeci po vás nemůže chtít absolutní vaší pozornost kdykoliv. Měli bychom respektovat svůj čas navzájem. A pokud se k němu za hodinu vrátíte a záležitost s ním vyřídíte, vězte, že v budoucnu ten člověk vás bude respektovat daleko víc, než když mu vyhovíte, kdykoliv přijde. Další věc, kterou můžete udělat, když za vámi někdo přijde, je postavit se k němu. To znamená, přichází, vy se postavíte. Nenecháte ho sednout a vy si taky nesedáte. Ten princip vlastně tkví v tom, že když lidi stojí, tak většinou jednají daleko rychleji. V mnohých firmách jsem zažila to, že mají třeba meetingy ve stoje. Než začal covid a začaly mít onlineové meetingy, které taky úplně nejsou často efektivní, tak se prostě setkávali ve stoje a většinou ve stoje málo kdo se takzvaně zakecá. A tady je to samé, to znamená vstanu, zároveň si tím protáhnete záda, uděláte něco pro sebe a vyřídíte tu danou záležitost daleko rychleji. Hlavně nedopuste to, aby za váma někdo nepřijel na kolečkové židli a nedej bože ještě s kafem v ruce. To v žádném případě nedopuste. Pokud by se něco takového stalo a víte, že je to nadlouho a že to je třeba důležité, tak v tu chvíli vám doporučuji přestat pracovat na úkolu, který máte rozpracovaný, nechat ho být a prostě přesunout tu mysl na úplně jiný úkol a zabývat se naopak jím. Poslední věc, kterou mám pro vás jako tip a tu využívá spousta lidí, pokud máte tu možnost, občas to udělejte. Říkám tomu tichá hodinka, znamená to se prostě sebrat a od těch všech rušičů odejít. Pokud máte možnost ve firmě, kde pracujete, se zavřít do nějaké malé zasedačky a prostě tam být a říct o tom vlastně třeba jenom jednomu člověku, který o vás ví a všem ostatním, nikomu ostatnímu nic takového neříct, zavřít se tam a pracovat tam, tak je to fajn a někdy vám tahleta hodina může ušetřit neuvěřitelnou spoustu času v průběhu dne. Co je důležité tam respektovat je, že během té hodiny nebudete zvedat žádné telefony a jenom se domluvíte s nějakým dotyčným kolegou, který o vás ví
a domluvíte se s ním, že budete zvedat telefony jenom jemu a on vám zavolá jenom, když bude hořet. Jinak ne. Další možnost, kterou můžete využít, pokud třeba nemáte nějakou zasedačku a můžete si dovolit v průběhu dne prostě opustit firmu, tak já jsem kolikrát řešila to, že jsem prostě si sebrala, odešla jsem a pracovala jsem v kavárně. A ideálně v takové kavárně, té samoobslužné, kde si dojdete pro kafe, sednete si a vlastně vás tam nikdo neobsluhuje, nikdo vás tam neobtěžuje. A i když je tam ruch, tak ten ruch většinou bývá takový abstraktní, nekonkrétní a dá se při něm pracovat. A nebo si můžete dát na uši sluchátka, tím ten hluk odsloníte a můžete využít ten čas. Samozřejmě pokud je to možné. Možná, že se vám ty jednotlivé typy zdají postavené na hlavu a plně to respektuju a klidně to tak berte. Je to často i proto, že třeba jste se s tím typem nikdy nesetkali a přijdou vám zvláštní, protože jste je nikdy neskoušeli. Vyzkoušejte některý z nich, protože když to uděláte, tak zjistíte, že na tom maximálně vyděláte. A já mám zkušenost s firem, a teď z jedné naposledy, kdy mi řekli po nějaké době, že u nich ve firmě je dopoledne klid, protože většina lidí se dokáže nejlépe soustředit v dopoledních hodinách. A tudíž vlastně respektují ten svůj čas, nevyrušují se a stanovili si i takové pravidlo, že v dopoledních hodinách se vyrušují jenom teprve tehdy, pokud je to nezbytně nutné. Takže vám to doporučuju. Co je důležité vědět, je, že je dobré dodržovat určité zásady a ta zásada, nebo ta důležitá zásada, o které chci mluvit, je, abyste vždycky v jednom časovém okně se soustředili jenom na jednu věc. To znamená, že pokud se soustředíte na nějaký úkol, snažte se ho vyřešit v rámci nějaké třeba hodiny, 2, nebo to je jedno, kolik si na to dáte času. A pokud začnete potom vyřizovat telefony nebo e-maily, nebo začnete vyřizovat ty požadavky, které k vám chodily prostřednictvím vašich kolegů nebo dalších lidí, tak se je zase snažte sdružit a vyřiďte je v jednom časovém okně. Velmi to doporučuju. Mluvím o tom v epizodě číslo 9, takže si klidně to pusťte, nebo pokud si to nepamatujete, klidně si to připomeňte, protože cílem je, aby se naše mysl soustředila pokud možno na jeden druh úkolů. Takže 1 hodinu soustředím se na úkol, který potřebuju vyřešit. Je to jeden, vyžaduje soustředění. Další hodinu třeba vyřizuju telefonáty, případně to nakombinuju s vyřizováním e-mailů. Další čas věnuju lidem, kteří za mnou přišli, něco po mně chtěli. Prostě využívejte vlastnost naší mysli a jděte jí naproti. Nemá smysl tlačit na pilu, protože maximálně si tím ublížíte. Zkuste to, uvidíte a přeju vám hodně štěstí. Nevěžte hlavu, když se to třeba nezadaří, nevadí, zkuste to příště. A taky třeba nemusí být každý den posvícení a nějaké dny se vám to bude dařit lépe, některé hůře, ale to nevadí. Důležité je, že to zkoušíte a pokud to ponese ovoce, tak zjistíte, že jsou to užitečné rady. Děkuji, že posloucháte podcast Za vším hledej sebe a těším se zase příště.